Tak jenom teďka Ganča něco říkala, vlastně jak se modlila za Michala, tak říkala o tom růstu a mi to připomnělo. Já jsem teďka v týdnu, asi to jsem nějak musel stihnout, nevím, že už jak přichází podzim, jo, teďka varujou, bude zima, jo. Asi jo, ono to říká Bible, že se to furt bude střídat, jako, že bude čtyroční období se nepřestane střídat, takže já jim věřím, jako, dobře, bude zima, ale já jsem myslel teďka, že se ochladí, že jo. A teďka říkala Hanča, že jako je přirozený vlastně růst, jo? Že tady nejsou takový, že by se měli období někde sedět a zakonzervovat se. A, tak já jsem šel jako na zahradu, už jsem si vzpomněl, na ty borůvky a občas to zmiňuju, jo? Ty kanadský. A to je úžasné, já jsem určitě zmiňoval, jak to milují ptáci, jako, jo. Prostě to je pro ně lahůdka, jo. Tak jsem měl přikrytý takovým, ne pletivo, ale právě z plastu, taková síť taková, jo, jaká asi. A teďka jako říkám, no už to jdu sundat, jako tak různě prorůstá, a tak jsem tam šel jako jeden den a teď koukám a právě jsem normálně, já jsem totiž asi nebyl, tak třeba jenom měsíc, jo, a tam většinou chodím taky na zahradu, že? Ale nějak mi na to nepadlo oko a teď koukám a takový prostě pak šlahouny, jako já jsem to nečekal, já jsem si říkal, už máš podzim, už nemáš co růst, ale pán tohle neříká, víš co, on teďka si staví to dřevo, on to teďka připravuje, aby na jaře mohly být růst prostě ty květy, aby z těch jednoletých oddenků, nebo jak to bývá někdy z dvouletých, jaká rostlina, aby to tam prostě vyrašilo, aby to přineslo ovoce. Haleluja. Víš co, je jedno, jestli je jaro nebo podzim, prostě ta příroda jede, pán to má opravdu dokonale připravené, takže haleluja, to byly šlahouny, paráda. A já jediný, co jsem udělal, já jsem je vyvázal lehce. Víte, co dělají ještě tyhle ty květiny všechny? Oni se táhnou za sluncem. Jo, i když to je keř, tak prostě on nějak jako vnímá, že nad ním je trošku tak stranou je ořech, jo, takový ořešák nebo cokoliv, co by mu stínilo. A on se tlačí, tamto slunko je. Já jsem řekl, dobrý, ale to by zase zastínil toho druhýho. Tak jsem ho vyvázal, jo, jeden, dva, tři. Ale jenom chci říct, jako tady je pořád život. Kamkoliv jdeme, tak můžeme vidět úplně ten bující život. Můžeme se dívat na rostliny, můžeme se dívat na lidi. Někdo říká, no ale to je hrozný, víš, on má takovou nemoc. Ne, tam je život. Amen. Jenom ho musíme objevit. Amen. Jenom ho musíme uvidět. Haleluja. Takže to je jenom takové slovo pozbuzení. Já o tom nebudu víc mluvit. Jenom víte, já jsem přišel a najednou jsem uviděl, wow, to roste. A je jedno, že je tady říjen nebo jakkoliv. Ono to má pořád svůj plán. Pořád to něco buduje, pořád to něco připravuje. A víte, to je přesně tak o nás. Já miluju si jenom tak někde sednout a nic nedělat. Ale když se pak podívám jako na ten keš, tak si uvědomím, já bych měl něco dělat. Víte, i ta příroda nám připomíná, že je fajn si odpočinout. Ta zima, jo, tam si schrupneme, ale jinak děláme furt, jako prostě to je přirozené, takže já nás pozbuzuju sám sebe, víte co, pán to má pro nás plné náruče. Jenom otevřeme oči a začneme dělat to, k čemu nás pán vede. Haleluja. Amen? Můžeme? Jo, počkej. Tak ještě jenom ještě pozbuzíš nás? Já to vždycky to chci říct a vždycky zapomenu. Já mám hrozně ráda barvy, takže kdyby tahle místnost měla být jako podle mě, kdybych asi měla, tak tady bude oranžová, žlutá, zelená, všude to bude prostě barevný. Ale tohle pán prostor, amen. A všude jsou tady kytky a pán mi neustále připomíná, řekni jim, proč jsou tam kytky, protože já očekávám růst, já vám dávám všechno pro to, abyste rostli, růst, co uměli, to by to tady všechno zalíval, jo. Ale nicméně nám to pořád připomíná, že Bůh je Bohem růstu, že on, jestli jsi někde v údolí, on tě tam nemíní nechat, jakkoliv ses tam dostal, on je Bůh růstu, on je Bohem vzrůstu, on je Bohem bytí nahoře, a on je Bohem hojnosti, štědrosti. Takže tě pozbuzuju vždycky, když tady uvidíš nějakou kytku nebo nějaká přibude nebo něco, tak je to proto, že Bůh říká růst, já pro tebe mám růst, já pro tebe mám víc, já pro tebe mám šíř
A Pane, my ti děkujeme, že máš pro nás víc. A já ti děkuji jenom za práci Ducha Božího, který v nás pracuje, v každém z nás, Pane. Že vedoucí tady v tom sboru jenom komunikujeme to, co vnímáme, nicméně ty jsi ten, kdo každému z nás dáváš na srdce, jo, to je ta cesta, jo, to je to, co chci, abys dělal. A vkládáš nám věci na srdce, vedeš nás, pracuješ s námi, vyučuješ nás a my tě jenom oči chceme poděkovat za Ducha Božího, že jsi ho dal Ježíši a Ježíš ho poslal nám. My ti děkujeme, Pane, za tu práci Ducha Božího, což je Duch Boží, což je srdce Boží a Ježíše Krista, což je slovo, a že pracuje v nás a bude pracovat, protože to je jeho práce, to je jejich práce. Děkujem ti, že nejsi líný Bůh, že nejsi ignorant, nebo že nepřehlížíš, ale že máš zájem o nás a že nás neustále vedeš, vyučuješ a budíš nás k růstu a k práci. Amen. Tvoje tělo do chvál, jsi připravený mu poděkovat, jsi připravený před anděli, světem i démony říct, Ježíš je Pán, já věřím v jeho život, v jeho smrtvý stání, věřím v jeho církev, věřím v jeho práci, jsem jeho součástí, jsem součástí jeho těla, haleluja. A Pane, ty si jenom řekl, když se scházíme, abychom první věc se modlili za ty, kteří jsou v autoritě nad námi. A tak my ti jenom děkujeme za tento národ, my ti děkujeme za tuto zemi, my ti děkujeme, že jsi nám dal tuhle zemi, že jsme potomci těch, kteří byli před námi. My ti děkujeme za ty, kteří jsou nad námi postavení, jakkoliv se tam dostali. My ti děkujeme, že pro ta místa prezidenta, premiéra, všechno poslanců parlamentu, senátu, senátorů, my ti děkujeme, že je tvé pomazání pro vedení země. Haleluja, jenom jim žehnáme ve jménu Ježíše, haleluja, žehnáme každému ve vládě, ve jménu Ježíše, obklopujeme vírou a láskou, že naplní to, k čemu byli povoláni, haleluja. Prosíme tě, Otče, za moudrost, za rozumnost, za pokorné srdce, za vize, za sny, Pane, vedě jakýmkoliv způsobem, my tě prosíme, vedě v bázni, aby měli bázeň, pokud se rozhodnou pro špatnou cestu, aby jsi je varoval, Pane. Haleluja. A temno to, jakkoliv chceš pracovat v tomto národě, na našich vedoucích, my ti říkáme ve jménu Ježíše Krista, toto je naše země, dej pracky pryč od jejich myslí, od jejich postojů ve jménu Ježíše Krista. Toto je naše země a my zabíráme tuto zemi pro Ježíše. Haleluja, protože sláva Boží je vylita na nás, protože Duch nás vede, Bůh nás vyučuje a my nebudeme mlčet. Ale jak náš Pán nás vede, tak my budeme mluvit, tak my budeme sloužit, tak my budeme jednat ke slávě a vyvýšení jména Ježíše Krista. Amen, amen, amen. A Pane, my ti děkujeme za církev, za tvojí církev v celé této zemi. Kdekoliv se právě teď schází naši bratři, naše sestry, aby tě chválili, aby tě uctívali, aby společně ti sloužili, aby slyšeli tvé slovo, aby dovolili práci Ducha Božího ve svém srdci, aby ti byli blíž, haleluja, aby se zapojili do tvé práce, my jim žehnáme, haleluja, říkáme, Pane, tvá sláva je velitá, ať tvé pomazání úplně zajme, zatkne každého kazatele, každého pastora, každého mluvčího, Pane, každého učitele, ať tvé pomazání spočne mocně na každém, kdo dneska se postaví, aby promlouval tvé slovo z inspirace tvého ducha. Haleluja, ať každé srdce je začáto, ať každé srdce je povzbuzeno. Haleluja, každé srdce bratra a sestry. Haleluja, my žehnáme tvé církvi v této zemi, Pane. My žehnáme tvé církvi v této zemi. Haleluja, amen. Amen, amen, haleluja, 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 haleluja. Jsme součástí velkého těla a to tělo roste a sílí a to tělo se prolamuje do brán Božích a to tělo je propojené a to tělo je propojené.
a dochází k obrovské jednotě mezi sbory, mezi služebníky, mezi lidmi. Haleluja, haleluja, protože ten čas je blízko. Ta žena je připravená a dělníků bude potřeba mnoho a velké sítky. Haleluja, haleluja, haleluja. Za církev Kristovu po celé této zemi, v tomto městě, haleluja, haleluja. Děkuji mi za ty, kteří jsou kolem nás, na Slovensku, Rakousku, za celou Evropu. My ti děkujeme za své tělo, celé Evropě. Děkujeme, Pane, že nás probouzíš, že aktivuješ, že s námi jednáš, Ježíši. Děkujeme za tvé slovo, za tvého ducha, za tvé jednání ve tvé církvi, ve tvém těle, po celé Evropě, že připravuješ svůj lid na poslední žeň, haleluja, na poslední žeň, která bude mnohem větší, než si umíme představit, haleluja, sláva Boží, moc Boží bude vylit tam, v každém městě, na každý národ. Thank you.
Pane, jsi dobrý, je to něco, co udělá pro tebe hodně práce. Haleluja pro tvoji duši. Nikomu nevěříme tak, jako sobě samým. Amen. Slovo, když vychází ze tvých úst a vrací se hned do tvých uší, to je něco, co pro tebe nikdo nemůže udělat. Je to to, co můžeme udělat jenom sami pro sebe. Amen. Yeah.
I'm
znáte, tak je to ta důvěra, kterou mu důvěřujete. Haleluja. Boha poznáváme v jeho přítomnosti a poznáváme ho skrze jeho slovo, skrze dějiny, jak jednal se svým lidem, jak jednal s jejich nepřáteli. Haleluja. Jejich nepřátelé jsou jeho nepřátelé a jeho nepřátelé jsou naši nepřátelé. Amen. Haleluja. Byli jsme vykoupeni převzácnou krví Ježíše Krista a není žádná jiná cesta do nebe, než jeho krev, než Kristus, Ježíš Kristus. Ježíš Kristus, on sám, haleluja, haleluja, on je ta cesta, po které jdeme, haleluja, on je ta cesta, po které jdeme, on je ta skála, na které stojíme, haleluja, on je to slovo, kterému pevně důvěřujeme, haleluja, haleluja, haleluja. Pane, já ti znovu a znovu děkuji za tvoji práci v nás, já ti děkuji, že ty se pohybuješ v našich střevech, by řekl David, haleluja, v našem nejvnitřnějším člověku. My ti děkujeme za tu práci a my říkáme, že oni stojíme. Pane, pohybuj se v nás, jednej v nás, pane. Já tě prosím, aby si s námi jednal i v noci. V žalmu 16. říká, i v noci mě vyučují má lebí, i v noci mě vyučuje mé nitro. Haleluja, oče, my stojíme o tvoji práci v nás, my stojíme o tvé budování. My stojíme o tvé očišťování, my stojíme o tvé nasměrování. Haleluja, my stojíme o to být započtení mezi tvé služebníky, ti, kteří jsou hodní přijmout odpovědnost pro tvé království. Haleluja, protože tě hledají, protože o tebe usilují, protože se stali jejich životem. Haleluja, my nejsme rozmazlenými dětmi, ale my chápeme odpovědnost a chceme, pane, nabízíme ti své životy, použij si nás. Použij si toto společenství, použij si tuto církev, tuto část tvé církve, k tomu, aby slepí duchovně i fyzicky viděli, pane, aby hluší fyzicky i duchovně slyšeli, pane, aby chromí duchovně i fyzicky chodili. Haleluja, haleluja, aby zajati byli osvobozeni, aby pouta padala, aby hradby padaly. Haleluja, ke tvé slávě, Ježíši, protože to je tvé srdce. Ty jsi přišel, abys otevřel oči slepým. Ty jsi přišel, abys vyhlásil tu dobrou zprávu pokorným. Ty jsi přišel, abys osvobodil vězně. Ty jsi přišel, abys pozvedl chromé. Haleluja, Ježíši, my stojíme o tvojí práci v nás. A my stojíme o tvé dílo, aby si ho skrze nás mohl konat. Haleluja, Ježíši, my stojíme o to přinést ti hodně úrody do tvé obilnice. My stojíme o to přiložit svoji ruku ke tvému dílu, přiložit své srdce ke tvému srdci. Amen, amen, amen. Haleluja, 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 haleluja. Když si muž vezme ženu, tak touží, aby s ním spolupracovala. Amen. Je to o tom nesení stejného srdce, o nesení stejné bolesti, o nesení stejné radosti. To je srdce Ježíše, aby jeho nevěsta ho znala. Haleluja, aby nevěsta vnímala tluk od jeho srdce, aby vnímala jeho slzy i jeho radost. Amen. Haleluja. Haleluja, Ježíši.
které by bylo hodno jména, uctívání jména, jména. Jenom jméno Ježíš, on je hoden. Jeho jméno je hodno. Je psáno, že skrze něho a pro něj je stvořeno všechno. A sama plnost se rozhodla v něm přebývat. Aby skrze jeho oběť na kříži bylo usmířeno všechno, co je na nebi i na zemi. Jméno Ježíš Kristus. Ježíši, my vyvyšujeme tvé jméno, vyvyšujeme tvůj skutek i tvé dílo v nás. My vyvyšujeme jméno Ježíš. Haleluja, haleluja, haleluja. Podáváme se ti, Pane. Podáváme se ti. Milujeme tě. Haleluja, místa v mém srdci, místa v mém srdci.
oceány lásky, stromy s listím k uzdravení, haleluja, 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 ticho z důvěru a spočinutí, zelené pastviny, na kterých můžeš spočinout, haleluja, klidné vody, ze kterých můžeš pít, vody života. Já ti chci ukázat tolik věcí, já ti chci uvést do tolika věcí, haleluja, haleluja, do prostoru, který neznáš, haleluja. Má přítelkyně krásná, má vstaň a pojď. Skály v úkrytu nad stržím
dopřej mi zahlédnout tvou tvář. Dovol mi hlas tvůj slyšet, jak lahodný je tvůj hlas, jak půvabnou máš tvář. A půlka 13. To bylo ono? To bylo 14. No tak ještě půlka 13. Já se nic mi nepomínám. Ok, fíkovník nasadil první plody, honí kvítky v jiné révy. Staň, má přítelkyně, krásko má a pojď. Holubičko moje v rozsedlinách skály, úkvětu nadstrší, dopřej mi zahlédnout tvou tvář. Dovol mi hlas tvůj slyšet, jak lahodný je tvůj hlas, jak úvabnou máš tvář. Ještě jednou cítku. Chceš? Amen, amen. Ty fíkovníky tam byly, fíkovník byl výborný. A já rovnou, vlastně fíkovník, když vypučil, tak bylo vidět, že už je jaro, že? Říkal Ježíš. A fíkovník je náznak na Izrael. Jenom nás chci všechny pozbudit. My jsme na konci věku, je to neuvěřitelné, ale Pán si nás tady nechal. A vzpomínáte, nedávno jsem říkala, že už nevím, co byl ten první termín, že Ježíš může přijít kdykoliv, ale nejpozději podle židovského kalendáře, že by to mělo být za 200 let. Vzpomínáte, že židovský kalendář se počítá od konce stvoření, si to vypočítali od... A je, mají teďka, židé mají kalendář 5782 let, nebo nějak tak. Ale, jak tady byla Terka ze Štenberka, tak jsme se bavili, díky pánu, ona mohla být ve škole v Petrově, mohla mluvit ke dvou devítkám o archeologii, biblické archeologii, používala k tomu biblické verše a říkala, že Bible mohla svědčit i jako o své víře. A my jsme za to moc vděční. A ona říkala, no, tak jsme se o tom bavili a říkala, no, oni to vypočítávali zpětně, ten židovský kalendář, a už je jakoby spočítali, že se jakoby šábli, že to spočítali blbě. Sabli. A víte o kolik? Oni se šábli a oni se sábli. A my jsme na konci lidi. Všechny slovo to potvrzuje, svědectví, proroctví, lidi to potvrzují, očekává nás jedna velká žeň, na kterou teď se připravujeme. A musíme být připraveni, že tahle místnost bude velmi rozlomalá. Musíme být připraveni, že nemůžeme bránit lidem, aby přišli. Amen. Musíme být připraveni je přijmout a být schopni jim předat to, čemu věříme. Takže jenom nás chci pozbudit. Čeká nás obrovský slavný čas. Buďme připraveni a nemějme ho. Ty fíkovník už vyhodil holičky. My jsme, a co mě, co poslední věta, co mě fascinuje teďka ráno, že i když jakoby polnice zní a už jsme úplně na konci, tak pán si udělá ten čas, aby si s náma sedl a řekl miluju tě. Zastav se, já tě miluju. Naber z toho sílu, naber z toho to propojení. To je úžasný, že? Polnice to on zní a on říká, zastav se. A nech se obejmu, přijmi moji lásku, já jsem s tebou. Amen. Amen. Pane, my ti děkujeme, ty jsi naším pánem Ježíši, ty jsi Bohem a my k tobě vzhlížíme, tebe následujeme a děkujeme, že ty jsi ten, kdo v nás, mezi námi a skrze nás pracuješ.